Takže ahoj, já vás tady vítám u mého dalšího videa na kanále Lidl Unboxing lomeno Parkside a mám tu další vrtačku z řady Parkside Performance. Je to teda vrtačka 20V s označením PABSP20LC2. Vrtáky lze upnout od 1,5 do 13 mm. Na prvním stupni rychlosti je tam 500 otáček za minutu. Na druhé rychlosti je tam až 2000 otáček za minutu. Je tam tedy brushless motor, pětiletá záruka a údajně sklíčidlo ROM, což jsem fakt zvědav. A patří mezi jedno z nejkvalitnějších sklíčidel. Takže si myslím, že už můžeme jít na unboxing, rozbalíme si a pořádně ji dáme do těla. Takže už máme vrtačku unboxovanou. Myslím si, že co se týče zpracování kufru, je to dobré. Vleze se tady vlastně i 8 amperhodinová baterka do kufru. Takže bez problému. Je to tam teda trochu, jde to tam tuž, ale vleze se. Samozřejmě i s vrtačkou. A jsem rád, že tady u těch performance používají tady to upevnění vlastně, že to není jak u té zelené řady, že tam je jenom takový plast, ale jsou tady vlastně takovýhle drážky s takovou kovovou tyčinkou, že to vlastně je navíc otevření, tam u těch zelených máte kufr, že to vlastně máte jenom na chvilinku, že jo, třeba když tady vezmu od tady té brusky, že jo, tak tady to máte takový plastový a to prostě po nějakým třeba 5. otevření může třeba odejít a rozlomí se kolem sebe. Tady u těch performance kufrů je to zpracované o dost líp. Takže kufr si myslím, že je OK. Tak a porovnáme si váhu tady té vrtačky bez příklepu, kterou budeme testovat, a tady tu s tím příklepem, jak jsem testoval již. Takže jsem zvědav. Takže nejdřív zvážíme s tím příklepem. Tak, 1661 gramů. A 1150 gramů. Takže to je nějakých 500 gramů rozdíl, což je dost. Tak a teď to zkusíme se 4 amperhodinovou baterkou. Takže se 4 amperhodinovou baterkou ta nepříklebovka váží 1746. A ta příklepovka váží 2249. Tak. A ještě to zkusíme s 8 baterkou. Takže příklepovka s 8 váží 2663 gramů. A ta bez příklepovka váží 2154 gramů. Takže je tady nějakých těch 500 gramů rozdíl cca, což je docela dost, protože fakt jako váhově to znát, že to prostě nemá tolik, jako ta příklepovka fakt to je jako, to když si vezmete do ruky, jako sice si řeknete jo, to je stroj, váží to jako prase, ale tohle prostě je kompaktnější a i jako rozměrově, když se podíváte, tak je to menší. Takže si myslím, že pro lidi bude, pro vás respektive bude lepší tady ta bez příklepu, protože příklep tolik nevyužijete. I když je pravda, že tady máte těch 80 Nm, pro někoho to může být jako určitá výhoda. Tak. A podíváme se na hlučnost. Dám do obou 8 Ah baterky, aby to bylo fair. Takže teď si změříme hlučnost u jednotlivých vrteček.
Budeme to mít na první rychlosti obě dvě a pak za samozřejmě obě dvě přepneme i na druhou. Takže nějakých těch 93 decibelů. Tak a u té příklepovky. To mě překvapilo, že je to o 3 decibely méně, 90,2, co celá ty 3 decibely. To mě překvapilo. Myslel jsem si, že podle jako sluchu jsem si myslel, že tahle bude hlasitější. A dobře. Tak přepínáme na druhou rychlost. Tak. Tak na druhé rychlosti ta bezpříklepovka má ještě méně než na první rychlosti. Ještě radši to dám ještě na první rychlost a ověřím si to, protože je to fakt nějaký divný. Dobře. Protože většinou na té druhé rychlosti to by byla hlasitější, ale dobře. Tak bylo to nějak přibližně stejně. No, předtím to naměřilo nějakých 93, jestli to zaznamenalo nějaký okolní hluky, nevím. Tak je to tak přibližně stejný i s tou první i druhou. A teď jdeme na u té příklepovky. Skákalo tam 91 už. Má to přibližně o ten 1 decibel víc. Takže už můžeme jít na test. K testu budeme používat tady tyto šrouby, jsou to základní vruty, takže o velikosti 16 mm, tady tyhle o velikosti 40 mm, tady tenhle o velikosti 50 mm, tohle bude asi 60, jo, 60 mm, tady toto bude 70, tady toto bude 100, ano 100. Tak, tohle bude nejspíš 120. 120, ano. A zřejmě 140, ano. Takže tady tyhle vruty si zkoušíme zašroubovat. Zkusíme to na prvním nastavení převodovky momentovým. A na první rychlosti samozřejmě splněna by tou 4 Ah baterkou. Můžeme jít na první šroubek. Tak a můžeme jít na tu první skrutku. Už tam mám daný bit, tak můžeme jít na to. Mám tam samozřejmě první moment. No. Tohle se protočilo, takže... Převodovka, krásně citlivá, to jste mohli vidět. Vidíte úplně, převodovka v té citlivosti je úplně perfektní. Tak a teď jdem na tady tenhle vrut. Jedna báseň. Tady tohle už trochu zajelo. Když budete opatrnější, tak se vám to určitě nestane. Yeah.
Sice tady už tak citlivá nebyla, oni ty šrouby přece jenom mají menší hlavičku, ale myslím si, že dostačí. Ještě zkusíme jednou. Ale jo, jako nějak to jde, když si dáte pozor. Tak, teď si zašroubujeme tenhle vrut. Zase na stupni 1, myslím si, že budeme zvyšovat, takže zkusíme. Tak, dáme na 5. Na 9. Na 13. Na 13 došlo pěkně. Ještě jednou se zkusíme. Jo, na 13 možná můžeme. Tak, teď zkusíme tenhle vrut. Já jsem tam moc velký moment, teď tam mám sedmičku, zkusíme to na tu sedmičku. Ještě menší, 6. Jo, ta 6 je ideální. Převodovka je krásně citlivá. Tak. Tak teď zkusíme tady tenhle vrut. Tak na tu 15 si myslím, že to bylo krásně. Zkusíme ještě jeden. Tak 17. Tak to už bylo moc. Ještě jednou zkusíme. Jo. Tak. Teď zkusíme tady tyhle vruty. Tak, já jsem tam 17, dáme to na 21 nebo na 20. Jo. Když to máme něco menší, 19, tak to krásně.
Tak, teď zkusíme tady ty dlouhý, tam dám už tu 21. A teď tady máme poslední vrut, tady ten nejdelší. Musíme si to ještě zašroubovat na druhé rychlosti. Krása. Tak, šlo bezvadně. A teď jdeme na nějaké vrtání. Do dřeva a pak do kovu. Takže teď půjdeme na vrtání. Mám tady připravené 4 vrtáky. Tady tenhle je o velikosti průměr 12 mm, tenhle má průměr 16 mm, tenhle 20 mm a tenhle 24 mm. Zkusíme, jak vrtačka bude vrtat. Víc vrtáků dělat nebudu, protože přece jenom nemám na to tady teď uspůsobení, takže si aspoň zkusíme toto. A pak zkusíme nějaký vrtáky do kovu. Takže můžeme jít vrtat, už mám vrták usazený, je to teda vrták s průměrem 12 mm, a mám to na první rychlosti a na režimu vrtání. Tak jdem na to. Půjdu, ať se ještě neprovrtám. Tak. Tak, teď to zkusíme na druhé rychlosti. To by mohlo jít líp. Tak tohle šlo o dost líp. Tak a tady je ten vrták s průměrem 16 mm. Tak. A teď zkusíme na druhé rychlosti. Teď jdeme vrtat s vrtákem s průměrem 20 mm.
zkusíme na druhé rychlosti. Tak a teď jdeme na vrták s tím průměrem 24 mm. Samozřejmě první rychlost, režim vrtání. Perfektně a zkusíme i tu druhou rychlost, ale myslím si, že tam už to asi nepůjde. Ne, tam už to nepůjde. Tak tímhle asi bych skončil, tady už na té druhé rychlosti už to nešlo, ale myslím si, že to je hlavně z důvodu slabé baterky, ale můžeme zkusit, jestli by to zvládlo s nabitou 8 Ah baterkou, plně nabitá, to můžeme zkusit, třeba tady. Bylo na první rychlosti a teď na té druhé. Tak. Tady už se jedná opravdu o sílu, musím dávat pozor, docela respekt. Ne. Ani na té 8 Ah baterce to nezvládlo. Takže ono vždycky, ale když máte takový větší vrták, tak se vždycky má vrtat spíš na té první rychlosti, než na té druhé, protože většinou ta vrtačka nechytí tu kinetickou energii a tím pádem pak se zastaví. Tak a teď jdeme na vrtání do železa. Takže jdeme vrtat do železa, budu na to používat tady tyto Parksey vrtáky. Vzal jsem si na vrtačku novou, nebo plně nabitou 4 Ah baterii. Budu používat druhý rychlostní stupeň a samozřejmě brzdím vrtání. Tak, zkusíme si vrták o průměru 4 mm. Krásně. Teď zkusíme vrták o průměru 6 mm. Velice pěkně. A teď si zkusíme poslední vrták o průměru 8 mm.
To bychom měli. A teď můžeme jít na závěrečné hodnocení. Takže jak bych zhodnotil tento akovrtací šroubovák s označením PABSP 2002? Myslím si, že pro hobby kutily je to plně dostačující šroubovák i pro ne hobby kutily, i pro profesionály, protože zvládne to opravdu hodně a hlavně ta pětiletá záruka je bezkonkurenční. Je tam určitě velká výhoda, kvalitní sklíčidlo ROM, pak brushless motor, že jo. A samozřejmě doporučuju, což hodně doporučuju, tak k tomu šroubováku si koupit, tady ty byty jsou, je to taky Parkside Performance a jsou dost odolnější než ty klasické Parkside. Ty Parkside klasicky se dost lámou, tady tyhle by se zlámat neměly, jsou vyrobené z nějaké lepší oceli. Takže toto by bylo asi z dnešní recenze vše. Šroubovák každopádně teda určitě doporučuji i pro nehoby kutily, jak už jsem zmiňoval, a budu rád za každý odběr a like a budu se těšit u dalšího videa. Tak mějte se pěkně a čau.